Litoměřické varhanní léto potěší všechny své příznivce už druhým koncertem. Zatímco v červnu si zájemci mohli vychutnat varhaníka z českých luhů a hájů Přemysla Kšicu, následující koncert bude v ryze polské režii a vy byste si ho rozhodně neměli nechat ujít. Do katedrály svatého Štěpána přijede ve středu 13. července zahrát Andrej Bjalko. Koncert je naplánován na 19. hodinu. Andrej Bjalko se narodil v roce 1959 v Krakově. Na varhany hraje od roku 1973. Na svém kontě má už řadu mezinárodních cen. Ocenění získal například na mezinárodní varhanní soutěži v Římě. Andrej Bjalko se účastní mnoha festivalů po celém světě a spolupracuje také s krakovskou filharmonií. Lístky na koncert Andřeje Bjalka seženete v předprodeji na pokladnách Domu kultury a půl hodiny před akcí také na místě koncertu.